tady v Brnici vících film firmy Korin. A omlouvám se teda, že vám uruším až ještě dýchánek. Často se nám stává, že když jsme technologická firma, tak technologie neobjevně vždy stojí na naší straně, ale je to přece jenom pomůcka, s kterou se musíme učit pracovat a neměli bychom ani být úplně absolutně závislí. A jo, práce takhle s PDF-kama v prezentacích pro mě trošku nová, tak díky. A tak jo, ses. A já bych vám chtěl ukázat pomůcku, který říkáme Korin Classroom. A jo, takhle. A vlastně, proč jsme ji vyvinuli, je, když jsme si vlastně uvědomili, že řada z nás se vlastně ve škole cítila takhle. Kdo z vás se ve škole cítil, zná ten pocit, jak se cítí tenhle ten zvuk na tom obrázku, tady na pravé straně. A předpokládám, že to druhá část potom teda v tom případě má na mysli tohle. Protože i my známe moc dobře tuhle tu zkušenost a když vlastně 4 roky zpátky vznikl Korint, tak vznikl vlastně na základech lidí, kteří mají background v herních technologiích, to znamená v bavení dětí, ve vtahování dovnitř do interaktivního světa a ve vizualizaci architektury. A tyhle ty dvě expertízy se daly dohromady proto, aby se vytvořila pomůcka, která pomáhá vlastně dětem překonat tu nudu, nezáživnost, pocit z toho, že se učí vlastně nerelevantní staré vědomosti a dát jim motivaci k učení a stejně tak dát vlastně pomůcku, která usnadňuje životy učitelů. Díky tomu, že jsem tady musím prezentovat vlastně z takového jako válečního operativního módu, tak mi vlastně nejde to, co bych vám primárně chtěl ukázat, to je vlastně ta pomůcka, protože já bych ji ukázal aspoň na videu, ale video nejde, takže já vám ukážu takhle trošku interaktivně, multimediálně. Co Korin Classroom je? Korin Classroom je vlastně interaktivní digitální knihovna 3D objektů, různých mikroskopických zoomů, prostředí nebo scén v augmentované realitě, kterými se můžete různě otáčet nebo se zanořovat dovnitř. Takže tady vlastně takhle vidíme zoom do struktury rostliny, kdy se můžeme zoomovat, nevím, jestli to vidíte i v záru. Ale ten zoom hrozně dlouhý, takže uvidíte aspoň část. Takže tohle vlastně, teď se odzoomovávám ven. Tohle je vlastně takový jako symbolický vhled do vlastně struktury jako vědomostí. My umožňujeme vizualizaci věcí, které nejsou běžným okem postřehnutelný a které napomáhají dětem rozumět strukturám, které jsou pro ně příliš abstraktní, příliš nezáživný, příliš vlastně neživoucí a oni z toho, jak jim to učitel namaluje na tabuli přijdou, nebo jak to vidí ve 2D obrázku, nemají příliš velkou motivaci se učit, zdávají to, ta škola je vlastně nebaví. A my v rámci vlastně jako poselství Amose Komenského škola hrou chceme právě skrze 3D vizualizace vytvářet pomůcky a obsah, která to ten život těm dětem vlastně usnadňuje. Co my považujeme za velkou devízu tohohle produktu, Korin Classroom, je to, že je integrovaný do Officeu. A připravujeme řadu dalších novinek, které nám umožní ten content, ten obsah, pomůcku, integrovat do řady dalších řešení, ve kterých učitelé a žáci můžou ty objekty ve 3D používat. Třeba je dát do PDF a tam se s nimi otáčet. To znamená, tohleto je, jsem si třeba teďka učitel a mám tady prezentaci o potravním řetězci. A vložil jsem si tady objekty z Korin Classroom, který tady mám prostě takhle v určitých vztazích. A
díky tomu, že na ně jenom poklepu, tak vlastně aktivizuju link, který mě dostane přímo do té aplikace do prezentačního módu. A teď jak funguje vlastně ta 3D vizualizace. Já můžu těmi objekty otáčet, můžu jako zoomovat dovnitř, můžu si poklepat na nějakou část, tady mám zrovna anatomii mravence v rámci vlastně té, v rámci toho potravního řetězce a zároveň si můžu poklepávat na jednotlivé části toho objektu a vizualizovat si různé části, které chci vidět, takže prostě chci lépe rozumět trávicímu ústrojí a zazumuju se dovnitř, nebo zase obráceně, chci vědět, co je vlastně ta která část, takže si poklepu na tuhle a vidím, že to je nervový systém. Takže si ho přiblížím a můžu třeba, to je pravda díky Martine, Martin vlastně teďka spouští prezentaci preview toho produktu. No tak teď to se... Tak jo, tam chvíli funguje. Tohle už je vlastně aplikace té pomůcky v rámci Officeu. Takže já tam mám vlastně knihovnu, můžu se procházet všemi těmi objekty, můžu přímo v rámci Officeu, můžu je vkládat dovnitř do mých prezentací, jak učil v rámci Officeu, a pak se z nich dostat přímo do prezentačního módu té pomůcky ve 3D, prohlížet si ve 3D. Proč jsme vlastně se rozhodli integrovat tohleto 3Dčko do věcí, jako je Office, to jsme chtěli umožnit i učitelům, jo, a ta diskuze tady o tom byla, kteří vlastně bojují s technologií a kteří mají strach z používání technologie, vidí v tom výzvu používat, protože Office, Word nebo PowerPoint používá velká část učitelů. A oni totiž nemusí používat přímo jako aplikaci, jako to 3Dčko, pokud se prostě toho nějakým způsobem bojí, ale můžou se naučit to používat v rámci Officeu. Takže já tady mám jednoduchý